Čus lidi, já jsem Shotgun a tohle je video ze hry Little Nightmares. Na tuhle hororovku jsem se strašně moc těšil, protože se mi líbí ten design a prostě ten styl této hry a dále mám taky rád Bandai Namco, takže to je taky důvod, proč si to chceme zahrát. Doufám, že tuhle hororovku dotočíme, dokonce bylo by super, kdybyste mi ukázali vaši podporu a hodili semka na to video like. Ale to až na konci videa, jestli zjistíte, že je dobrý. Já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. New game. Save slot, empty, dobře, jdeme na to. No, takže dámy a pánové, jsme ve hře. Zdála se nám malá noční můra. Takže jo, tohle jsme my. Malý panduláček s kapucí, teda s pláštěnkou. Wow, my můžeme takhle i zakopnout, jo? Hej, tak to je hustý. Strašně se mi líbí ten design. Jsme holka nebo kluk? Asi holka, podle toho, jak heknula ta postavička na začátku. Whee! No, dobrý. Takže jo, jdeme. Let's go, boys. Jdeme hrát. Tohle hra si hlavně... Trpasličci! Je tady nějaká možnost, jak si rožnout nebo něco? Nevadí, zatím to nepotřebuji. Těp, těp, těp. Aha, tak ale tady něco mám udělat. Elalej! Co jsou takový typický věci na použití F-ko, že? Hehe, jistě. Tak, výborně, něco jsme udělali. Hele, vidíme si do obličeje, mě by zajímalo, jaký má Jo, jsme holka. Jsme holka. Dobrý, tak jdeme dál. Vypadá to hodně pěkně zatím a docela se nám kýve obrazovka. Vypadá to, že jsme na nějaký lodi, ale proč jsme tady? Proč jsme vůbec tady na tomto světě? A jak se chytají věci? Kvečkem, to je taky takový tlačítko na braní věcí, altem třeba. Fkem. Jo, musíme... Aha, dobrý, easy. Skrč se, prosím tě, musíme to držet, to skrčení, tak to je škoda. Hele, rožneme si? Nice. A pokračujeme v naší cestě. Kde zjistíme, na naší výp... Aha, nemusím to držet. Jo, musím. Kde zjistíme, proč jsme vůbec tady? Proč jsme vůbec tady, co to je, co to byla tam ta gejša, nebo co to bylo? Byla to gejša, že? Na začátku hnedka. Doufám, že hraje dost hlasitá, a pokud ne, tak ji v příštím díle, když tak zesílím, ale ty zvuky jsou tady perfektní, jako to se musíme přiznat. Dveře velký jak kráva, jo, tak já jsem nějaký taky trpaslíček. Tam to byli úplní trpaslíci a já jsem poloviční trpaslíček, OK. Ty kráso, takže to jsme fakt v nějaký továrně, nebo na ně, podle mě jsme na moři, podívejte se, jak se to kejve, tady ty dveře prostě vypadají jak od nějaký ponorky, nebo jak od fuj, to světlo. Ale tady by... Nebude tady nějaký loot? Asi ne, že? Dobrá. Podle mě jsme na nějaký lodi. Jako nějací černí pasažéři. Hele. To je ta gejše, kterou jsme viděli. Hehe. Může to třeba jak... Aha, já to můžu vzít sebou. Hele, já to musím držet, když to chci vzít sebou. OK. Ale počkat. Cože, co jsem to udělal? Jak jsem to udělal? Možná ne, chtěl jsem to vážně udělat? Jsem to hodil. A něco se stalo. Dostal jsem checkpoint. Co to znamená, když jsem to rozbil? Nevím. A určitě na to časem přijdem. Tak. Jdeme. Podívejte na to, jak je ten gauč veliký. Hele, a proč je ve vzduchu křeslo? A proč jsou tady cigarety, které jsou velký jak moje hlava? To je popelník velký jako moje hlava. A proč je tady nočník? No. Co tam je? Tam byl nějaký týpek! V tom okýnku.
Viděli jste? Asi ne, ale já jo. A to je hlavní? Tak, pokračujeme dál. Hop, hop. Jo, takhle samozřejmě chytneme se. Drop, drop it. Tyto ta papuče je velká jako my. Můžu ji vzít? Ah, fuck that papuče. Aha. Podívejte. Jako, některý příběh nekončí šťastně. Můžu se ho chytnout? Asi ne, že? Nevadí. Sorry kámo, tu stoličku si beru sebou. To by posloužila dobře asi. Bych to tak viděl. Hej, ty dveře mají oko. Co mi to připomíná? To mi připomíná Raymana. Tam taky byly oči, které měly, teda oči, které měly dveře, ne, dveře, které měly oči. Nevadí. Tak, to už je na max, jo, ok. Easy. Tohle bylo nejvíc easy v mém životě, protože tohle prostě dělají malí lidi v těch filmech a tak. Radši za sebou zavřeme. Řekl jsem, že zavřeme. Tak, easy. Tak co tady máme? Nic. Nic. Tam jsou nějaký kolečka, ale tady je voda, to asi do ní nechceme spadnout. Co je toto jako? Hej, v tom jsi zpomalenej, aha. Hustý. OK, a co máme tady? Aha, tady máme ledničku a dál. Krabica. A nic dalšího, můžeme spadnout? Nemůžeme, dobrý. Takže jo, otevíráme ledničku. Nice. Trpasliček! Tam jsou boty, že, uvnitř. To jsou boty, proč dávají do ledničky boty? A proč to najednou hučí strašně? To je hnusný zvuk, dámy a pánové, to je hnusný zvuk. Proč to hučelo jako? Čili tady byla nějaká plošina ještě naproti. Tam můžeme zkusit skočit? Asi ne, co? Tam neskočíme, tam nedoskočíme. No. Hop. Jdeme dál. Rožneme si. Hele, fuj! Slibák. Mám takový rož, že u mě asi bude chtít zabít, že? Takže radši jdeme jinam. Nebudeme se kamarádit se slimáky. Fuj, další slimák, to mi připomíná z Dark Souls ty enemáky. Wee, run bitch, run! Wee. OK, tak to bychom měli. Páka. Tak, nice. A jdeme dál. Ale co toto? To můžu zapalit? Checkpoint. Aha, takže tohle jsou checkpointy, nice. Tak radši jdeme dál. Dobrý, to bylo celkem easy. Aha, tady jsou další dva slimáci, tak to bych možná si měl pospíšit. Tak. Aha. Tady jsou noviny. Fuj, já jsem se lekl. Noviny. Nice. Hej, ale ty noviny jsou velký jako my. Ty noviny jsou podle mě určený pro nás. Pro jako malí lidi. Proč jsou tady některé věci velký? A některé věci malý. Můžu to oddělat ještě víc? Hele, proč já můžu vozit nahoru? Ne, to můžu dělat jenom vzpěry. Dobrý. Saving. Takže mi chcete říct, že tady bude něco, co mě může zabít, jo? Trpasliček! Do... Svině... Ne, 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 utíkej, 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 to je... Do... Svi... Do HR. Dobrý. Pijavice, zatím jsme zemřeli jenom jednou. To jde? Ne? Aha, takže tady mám najednou... Aha, co teď jako? Počkej, nahoru? I don't know, man, I don't know. Co tam mám dělat? Jdeme to zkusit ještě jednou. Ještě jednou a tentokrát už vítězný. Není něco na druhé straně třeba? Jo, je. A teď jsem asi docela v háji pěkně, no, protože jsem prostě... Říkej. Tady je kyblíček, ten mi asi nic neudělá. Ale teď jsem se ani nedotkl. Fuj. Fuj, tak to je pěkně hnusný, jako... To si řekněme na rovinu, to je pěkně hnusný. A teď ten vítězný. Teď ten vítězný.
Možná asi vážně budeme muset jít na druhou stranu, protože tady to nějak nejde projít, ještě to zkusíme jednou. Nice! Hop! Utíkej! Nice, easy. Whee! Checkpoint. Díky. Tady něco? Je? Není? Asi není. Dobrý. Takže to stačilo jenom pushnout. No a už jako tu hororovou atmosféru tady cítím. Už to jako docela začíná být... Fuj! Trpasličci jebnutí. Teda, nic jsem neřekl. Tak, jdeme dál. Wow, nezakopni. Nezabij se. Nice. A co tady jako? Aha. Takže tady musíme jít pomaličku, protože jelikož nevidíme ani na krok, tak musíme... Aha. Hop. Dobrý. To jsme skočili. Tady jsou nějaké dveře, hele. Tady je okýnko pro panáčky veliký jako my. Takže tady evidentně v tomto světě žijou dva typy lidí. Jedni, kteří jsou asi velicí, aby mohli otevírat ty dveře, a druzí jako my, úplní šprtíci. Ne, to nejsou šprtíci, to jsou ti prcci, tak. Ježišmarja, tak ale to otáčení je pěkně otravný, to musíte točit prostě do kolečka. A já musím asi běžet, že? Run. Běž. Ho! Not even close, my friend. Ty kanál. Hele, tady je cesta, ale tady je taky cesta, že? Trpaslíček, počkej, schválně, jo? To neuzvedneš? OK. Ale byl tam trpaslíček, zachraňujeme trpasliči lidi. To je dobrý, ne? Počkej, schválně, je tady něco nahoře? Já chci prozkoumat úplně všechno. Tato hra nám zatím vůbec nic neprozradila. Aha, jsem nahoře. A co tady? Nic. Nahoře nic, dobrý, takže jdeme dolů. Pokračujeme. Tak. Nice. Wow. Tam nahoře? Z toho vyběháme na spozadech. Hele, tady dám ta... Jak se jí říkalo? Locika zhodila své krásné dlouhé vlasy. Kapa. Proč tady je to lano? Někdo se už pokoušel utíct před náma, či co? Nevím. Asi to nemá nějakou spojitost. Ne, no, tam. Ne. Aha. Třetí smrt, to ještě není tak strašný. Musím se skrčit. No. Tři smrti, to ještě tak strašný není, no. Teď se můžeme na něj podívat znova. Fuj, ten je hnusnej. Mě to připomíná strašně ty loutky s Fimfarum, tady tohle. Tenhle typ hry, nebo styl hry, mi strašně připomíná Fimfarum. Spodívejte, jak to je prostě stylizovaný a tak. Hej. Aha, dobrý. Mám to. Easy. Hele, checkpoint. To je jak bonfire. A zase se inspirovali. Hele, můžu lozit třeba po trubce? Ne, ale můžu se koupat v nějaký misce. Ví, super. Tak jo, jdeme dál. Hele, otevřený vrata. Krysa. Hej, záchod, podívejte na... Ježiš, to je hnusný. Podívejte, kolik toaleťáků je v tom záchodě. Zase zavřeme za sebou. To je vtipný, jak se prostě jenom ty dveře zavírají a pak takový malý človíček se tady objeví. Hele, páka! Tak okej, okay, hop. Tak to asi nebude fungovat. Toaletní papír. Okej, okay. No, takže ho budeme potřebovat na to, abychom se dostali k té páce, abychom zastavili tu elektřinu tady, jistě. Look around. Oh, to je hustý. To je hustý, takhle hýbat kamerou. Ale jakož to hraju na klávesnici, tak jo, tak cool není. Hej, počkej, to je na čas. Tam. Ne! Easy.
Ježiš, to bylo tak easy. Proč to tíká furt? Ať už to netíká. To je creepy. Ují, zrujnuju jim to všechno tady. Boom. Boom. Doufám, že ten zapalovač má nekonečný použití. Houpačky? Hej, na co by tady byly houpačky? Hop. Hop. Hele, vláček. Feels Batman. Ha! No tak nic. Čekal jsem, že z toho něco bude. Je tady něco? Hele, balonek. Ha! Pojď sem balonku. Ha! Tak to nic. Tady nic není? Nic tady není zajímavého? Vypadá to, že ne, ale tady by někde měla být další páka. Ne, já další páku nevidím. Thinking. Ha! A co je zase tohle? Co je tohle? Fuj, nějaký panáček hnusnej. Pěkně hnusnej. Hele, my se máme dostat... Jo, už tu páku asi vidím. Tak počkej. Hop. To ovládání je takový docela... Jako řekněme si, na rovinu to ovládání není úplně nejlepší. To mi nepomůže. Hej, ale už. Dobře, dobře. Aha, ono to jde i takhle. Dobrý. A co teďka? Jaký závaží senka budeme asi muset naházet, OK. Got it. Hop. Špatný. Ne, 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 ne. Jak to uděláme? Jak to musíme udělat? Musíme podle mě... Hej. Ne. Tak. Můžeš to vzít takhle ze zhora? To je jedno. Běžíme, třeba to dáme. Huh! Nice, easy. Nice and easy. OK, co teď? Ale tady je děura. Tak asi do té díry, ne? What? Hele, počkej, tohle bude hrát, ne? OK. Jo, jasně, takže to musím celý... Jasný, takže počkat, už to chápu, už to chápu, hele, takže já musím vypnout tu elektřinu a běžet. Run. Du-du-du-du-du-du-du. Běž, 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 běž. Prosím. Nice, easy. Bože, co jste si mysleli, že to nedám? Hej, ty dveře tady. To je creepy. Hej, tady zase je ta komůrka na koukání níž, ale není to tak nízko, jako to předtím. Proč jsou tady ty kostičky? To si jako ti lidi tady hrajou s kostičkama, či co? No, to je jedno, jdeme dál. Co jako tady? Mám takový dojem, že pokud se to na nás podívá, tak to udělá to stejný, co tady s těma miminama. Jakože skameníme, podívejte na ně. Takže oni tady existují. Oni tady existují, lidičci malí jako my. Ne. Utíkej, utíkej, utíkej. Do háje. To asi nepřežiju, co? Ale do... Já jsem prostě zakopl o to mimino, tam, nebo o toho prcka. My se vždycky probudíme z noční můry, když zemřeme, aha, tak to je zajímavý. To zní zajímavě. Těp, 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 těp. Haha, jsem tady zas. Tak, dobrý. Běžím, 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 běžím. Nice, mám to. Hele, tam je trpaslíček. Nahoře. Můžu ho zachránit? Tady něco? Není tady. Ha, není tady.
Není tady nic! Boha jeho. No. Takže asi půjdeme sem, ale tady checkpoint. A tady, tady ty klícky vypadají tak příhodně, že asi musíme vylézt po nich, by to tak viděl, no jistě. Těp. Hele, tady je závaží nějaký. Chceš na to závaží, skočím? Nevyšlo to podle představ, ale něco to dělá. Cože, kdy tam jsem otevřel checkpoint, bože můj. Ach, boha, jdi. To musím furt probíhat takhle rovně prostě, no. Jdeme. Těp. Full try hard, hoši. Dámy a pánové. Tak. Hotovo. Hop. My se nějak musíme dostat k tomu trpaslíčkovi. Jak se k němu dostanu? Podle mě máme zachraňovat nějak. I když se zachraňujeme, ale takovou náhodou docela. Počkej. Tady mě... Hele, počkej, tak tady. Hop. Ne. Dolů. Ano. Hele, trpaslíček někam zalezl. Jdeme za ním. Trpasličku. A hele. Podívejte na něj. To jsou nějací houbový mužičci. To jsou houbový mužičci a tam je obrázek s něma. Ježíš. Co mi řekneš? Nebudou to jeho rodiče třeba? To je smutný. OK. Takže to je všechno, proč jsem zemka šel? Nebo je tady něco? Ilumináti. Zatím všim jsou ilumináti, no jistě. Ale chytli se toho trendu trošku pozdě, no nevadí. Takže to je všechno, proč jsme zemka šli, jenom proto, abychom se podívali, že trpaslíček měl rodinu, jo? Aha, OK. Dobře. To je docela pěkný. To určitě k něčemu bude, bych řekl. A teďka jenom zjistit, k čemu bude tady tohle. Jakože k čemu bude tady to závaží. To určitě k něčemu musí být. Podívejte, takže já tam zase skočím. A nebo taky ne. Nebo taky ne. Radši to nebudeme zkoušet, to zkusím, když tak off kameře. Nice, máme to tady. Tak to jdeme zkoušet furt, to jdeme zkoušet do kolečka, to bude easy. Tak. Jump! Tak. Snižuje se to? Nebo je to furt stejný? Takže to nikam nevede, OK. Hej, vysko... Wow, to je úplný asasín tohle. Hop, tak, nice. To bychom měli, a co máme tady? Dveře. Otevřený dveře. Woo, feels good, man. Fuj. Tak nevím, jestli je tohle Feels Goodman, ale tohle je Feels Goodman. Slečno. Ho! Ha, to mě zajímalo, co to dělá. Jestli je dobrý to rozbíjet, nebo ne. Je tam něco? Ne, není. Takže to je jenom tak for fun, jo, tady tohle místnost, jenom abyste našli tu sošku. Určitě to k něčemu bude. 100%, jsem si tím naprosto jistý. Zatím jsem rozbil 2 ze 2, bych tak řekl. Víc jsem jich nenašel, což je super. Co tam v té místnosti s tím skřítkem bylo, to ne něco. Já jsem ho možná mohl zkusit sebrat. To by bylo zajímavý. Hele, a teď jdeme sem. Open Gabon. Hello, motherfuckers. Ne, co to kurva je? Fuj. Ajaj. Nějaký hodně veliký hnusák.
nějaký chmatáčisko. Asi máme být zakempení pod posteli, bych to tak viděl. Jo, jdi pryč, jdi pryč. To je creepy. Fuha, dobrý, nezabil nás, easy. Je tady někdo nahoře? Počkej, to je nějaká porodnice, co to, či co? Počkej, já to zjistím. Já zjistím, co jste zač. Podívej. Doufám, že se nebude vracet, to by bylo blbý. Takže já ani nezjistím, co jste zač. Fuj. To jsou nějaký malí děti. To je fakt nějaký sirčinec. Ne, sirčinec, nějaká porodnice. Můžu sem? Asi ne, co? Hop. Ne, nemůžu. Dobrá tedy. To je zajímavý. Takže my jsme asi něco taky takovýho, že? Tady nic není? Není. Takže tady musíme vylézt nahoru. OK. Hop. Hop. Easy. Parkour mi jde úplně easy. A nemusel bych se kdy bugovat, že? Tak. Oh, creepy. Nevidím ani na krok. Oh, shit. Myslím si také, že se to propadne pode mnou, ne? Heh, easy. Tak, moje světělko naděje. Počkej, tady něco? Podle toho stínu bych to mohl poznat, není. A tady? Na. Hele, dvířka. What the fuck? Nevyrostli jsme? Proč mi přijde, že jsme vyrostli? Nevyrostli, že ne? Mně přijde, že jsem úplně vyrostl. Kuchyň. Co? Co je? Co je ty mojí postavičce? Hej dítě! Hej chlapé! Help me! Pomož mi! Pomož mi! No dej mi to jídlo! Dej mi ho! Gimme! Oh, nice! Co? Takže... Mňam! Díky! Díky dítě! Udělal jsem dobře, že jsem to sežral? Thank you. Díky ti moc, kámo. Na to ti nezapomenu. Takže tohle je fakt nějaký ta, nějaká porodnice či sirotčinec či co to. Zajímavý zjištění. No nic, dámy a pánové, já si myslím, že tady pro dnešní díl by to tak nějak bylo všechno ze hry Little Nightmares. Pokud byste chtěli další videa z této hry, určitě hoďte palec nahoru a podíváme se na další díly. Já miluju hororovky od té doby, co jsem začal točit Hello Neighbor, Five Nights at Freddy's a teďka jedu další Bendy and the Ink Machine a teďka Little Nightmares a možná se podíváme i na Outlast 2, uvidíme. Takže já děkuji za sledování, mějte se hezky a ahoj.